Nejčastějším rizikem v Česku je aplikace Kerberus. Jde o stalkerware, který umožní například ovládat telefon přes SMS, sledovat polohu, vypnout na dálku Wi-Fi a mnoho dalšího. Stalker zpravidla využije nestřežené chvíle, nainstaluje aplikaci do telefonu a skryje ji. Oběť tak o sledování nic netuší. Aplikace není dostupná na Google Play, protože právě možnost skrytí aplikace je porušení vývojářských podmínek. Na druhé příčce skončil Guardian. Jde o sadu nástrojů, které umožní telefon monitorovat. Oficiálně jde o funkci na ochranu dat při odcizení telefonu. Guardian zpravidla detekujeme již předinstalovaný v telefonech značky ZTE. Mezi nejčastější detekce se vrátil také Adware Hidat. Jde o reklamní malware, který reklamu zobrazuje skrytě, takže uživatel ani neví, jak se má otravných inzerátů zbavit. Uživatel si Adware stáhne nevědomky spolu s nějakou aplikací z neoficiálního zdroje. Jak se chránit? Stahujte si aplikace výhradně z Google Play. Většinu malware si uživatel stáhne v neoficiálních aplikacích. Nenechávejte svůj telefon ležet bez dozoru a zamykejte si obrazovku, ať se k vašim datům nikdo nedostane. Pokud máte obavu, že telefon není v pořádku, zkontrolujte jej pomocí důvěryhodného antivirového programu pro systémy Android.